Pane Dostálku, co vůbec říct svým svěřencům po takovém prvním poločase, jako byl ten dnešní? Tak říct se toho dá hodně, ale taky se nemusí říkat nic. Jo, všichni jsme viděli, že v tom prvním poločase byla Sparta jednoznačně dominantní. Dělali si z nás dobrý den, my jsme velice špatně bránili, nezachytávali jsme náběhy soupeřových hráčů, měli jsme chaos v defenzivní činnosti, tam byl největší problém a samozřejmě Sparta hrála s chutí, měli obrovskou kvalitu v ofenzivě, především Adamovi Hloškovi, který nás vlastně porazil sám. Bylo to dnes tedy kruté loučení s tou první ligou, ale kdybyste se měl ohlednout za celým tím ročníkem, tak co bylo to hlavní, co podle vás rozhodlo o vašem neúspěchu? Já vám můžu teďka zhodnotit jenom dnešní zápas, v kterém jsme byli jasně horším týmem. Na hodnocení sezóny je potřeba si některé věci vyhodnotit, sednout si asi s klidnější hlavou než teď v tento moment po zápase. Dneska to prostě první poločas byla jednoznačná ostuda. A když se tady vrátím k tomu dnešnímu zápasu, tak ukázal vám třeba právě dnešek i do budoucna, o které hráče přijít nechcete, se kterými už třeba naopak tolik nepočítáte. Jo, tak ten dnešek nám jenom potvrdil to, co víme. Jo, my momentálně hrajeme s hráčema, které máme v kádru. Byli tam potom mladí kluci ve druhém poločase, kteří se chtěli ukázat, ale je potřeba taky vzít v potaz to, že Sparta hrála úplně v jiném tempu první a druhý poločas.